Ahoj všichni, já vás vítám u mýho dnešního videa, u mýho dnešního dílu Vlogmas. A opět u vlogu. Nějak se mi to evidentně zalíbilo, ale nebude to úplně tím, ale bude to tím, že teď mám docela zajímavý volný dny. A tak jsem se rozhodla, že bych i dnešní den pro vás mohla teda natočit, co budu dělat. V rámci možností. Teď ze začátku to, že vidíte, že mám takhle jako ten z ty úžasný střepečky, že jsem nalíčena a že sedím na svém klasickém místě, kde natáčím a mám na sobě naprosto, ale naprosto epesní tričko. Tak to znamená samozřejmě, že jsem teď natáčela video. Natáčela jsem tipy na vánoční dárky na poslední chvíli a dneska mám takový zajímavější den. Dostala jsem pozvánku na křest knihy. Jak to říct, na křest velice zvláštní knihy, určitě řekněme. Ale pro budoucí maminky a maminky, nebo i pro prdlí ženský, jako jsem já, kterým se tyhle zajímavý zvláštní knihy líbí, je to podle mě ideál. A dostala jsem pozvánku na křest knihy Velký Bobek. Už z názvu by se možná dalo uhodnout. O čem ta knížka asi tak bude? Kdybych měla být sprostá, tak bude. Ale ano, vlastně ano. Je to kniha, která by menším dětem měla přiblížit, jak to vlastně chodí v naší trávicí soustavě. A všechno by to mělo být popsané nějakým jako zajímavým způsobem, aby to právě bylo pro ty prťata atraktivní. A já to řeknu asi takhle. Normálně bych asi... mám suchý šampon, prosím vás. Normálně bych asi zůstala doma, protože cítíte nebo slyšíte i na mém hlase, že to úplně není jako zdravotně pořád top. Ale já jsem se rozhodla, že na tuhle akci vezmu maminku. Protože... občas mi vyčítá, že jí z tohohle světa tak jakoby vyšupu. Já se omlouvám, natáčím všechny tyhle vlogy na svůj telefon, protože jsem zjistila, že to natáčí snad líp než můj foťák. Já jsem si říkala, že by bylo zajímavé prostě mámě ukázat, jak to vůbec na těchto blogoakcích chodí. Měla by tam být, co se týče influencerů, Tamara Klusová, Lukáš Hejlík. A jsem zvědavá, jak to vůbec bude vypadat. Mělo by se to konat v Karlíně, v kasárnách. A mělo by to být ve western stylu, tudíž, no nepočítejte s tím, že tam pojedu jako kovboj, jo, to jako ne, ale vezmu si nějaký džíny, svetřik a měli by se tam i opejkat buřty. Jsem zvědavá, jak ta akce vůbec bude vypadat. Knihu vám samozřejmě ukážu a celkově asi to, jak my si to s mamčou užijeme. My tam chceme jít jenom naskok, měla by se tam za mnou ještě zastavit kamarádka Natálka a Tereska, doufám, že přijdou, protože se na ně moc těším, už jsem je neviděla asi 3 dny. A potom se budeme s maminkou stavovat na Zličíně, kde bych se ještě chtěla podívat na nějaký poslední vánoční dárky. A chtěla bych se stopro podívat do Rituálsu a chtěla bych si s mamčou dát něco dobrýho na papání. Takže z toho vám samozřejmě ukážu, když bude možnost něco točit, jo? Takže budu se na vás těšit na tom křestu knihy a snad se vám bude tahle zajímavá kniha líbit. Takže, co si beru na sebe? No, mělo by to být v nějakém western stylu a měli bychom tam opíkat buřty, jo. Takže to vezmeme fakt halabala. Takže beru svetřik, beru tenhle z Reserved s velkým límcem, beru džínečky, mám tyhle, já si kupuju zásadně skinny, super skinny džíny, který mají zajímavost v tom, že jsou hodně uzonký, což já na svůj typ postavy potřebuji a mají tady takovýhle zip, takže pak na jaro se dají hezky ohrnout. No a i přes svoji rýmu se tedy pokusím být dneska za frajly a volím Revlonku, nejoblíbenější odstín 625 a More Love. No a čím budu dneska vonět? Dneska je to něco úplně speciálního, jo. Je to jenom vzoreček. Ten jsem, prosím vás, dostala při svém posledním nákupu v Sephoře, ano. Dostala jsem parfém, ne bázi. A je to Dolce Gabbana The Only One,
Krásná vůně, krásná. A uvidíme, jak se mamince bude líbit. Jsem na včerejším srazu s maminkou a se ségrou, kde jsme slavili náš svátek. Měla na sobě Bottegu, tu Knot Absolu, a nevonělo to ani mámě, ani ségře. A kdybyste v pozadí slyšeli nějaký ruch, tak to se právě moje kočka snaží narvat do tříděného odpadu. Jo? Já vám to načapanej ukážu. Na švestkách, jo. Já tady mám plastový lahve, který půjdou do konťáku, krabice, čamy. Čamičku, nedělej, nedělej, já tě viděla. No, a tady v té velké tašce, kterou taky převrch, tak tam mám plasty, takže to jde taky do kontejneru. Takže jsem to tady takhle rozstřídila. A tady je pro Perlux pro kamarádku, čamičku. No, takže ještě bychom se potřebovali narvat do té tašky. Tohle je Čamovo nejoblíbenější hobby. Rvát se do jakýkoliv tašky, plastu a krabice, no. A teď jako bez... Čamičku. Čami. Čamičku. No, co to je? Týká toho se budu muset uklízet. No. A to je furt tohleto, jo. A to je prostě jeho vášeň, no. A on si tam takhle lehne, aby tam třeba spát. No. Tak, jo, a co se make-upu týče, tak mám jenom černý linky a budu brát teda tu revlonku, no. To dneska není žádný jeho vymýšlení. Tak jo, tak se uvidíme zase. No a já už pádím za maminkou vyzvednutý. Takhle teda můj outfitek, botičky, svetr, tady jsem si vzala jelínka. A protože venku teda svítí sluníčko, a ještě brýle. Já nosím hrozně ráda tyhle výrazný velký svetr reserved, brýle reserved, jelínek, jelení šperky. Tahle bunda, na kterou se mě taky ptáte, má ještě přepásání a jak haky má přepásání v pase. To je loňský New Yorker a botičky jsou obyčejný gumáčky od Vietnamců za 300 a jako detail mám sobí fusky ze Soxitu.
světa ve světě. Jmenuje se Velký Bobek. A krom toho, že vás provede trávicí soustavu člověka, neděste se, není to poučná knížka, měla by to být zejména legrace a zábava. Celý příběh jsme umístili do kvůli z westernu Divokého západu a starých indiánských legend. Od indiánů jsme si poučili taky spoustu pojmenování a ta knížka by měla být hlavně jednodružná. A měla by nám všem připomenout, mimo jiné, že jsou za to si vzájemně vyprávějí příběhy a postup starší a služitější a výrazy a čistů. Takže a poslouchat všechno, protože pozor, nevím, jestli to víte, ale mezi Mostem a Jindřichem vede cesta. A když máte někdo řeši, kterou přišli. Domů. Tak všechno, co jsem dneska dělala od odpoledne až do večera, jste právě viděli i ve vlogu. Byla jsem pozvaná na křest knížky Velký Bobek. Dalo by se možná říct, a možná byste si mohli myslet, že prakticky půjdu na jakoukoliv akci o... Ale ne. Já jsem na tuhle akci šla především z toho důvodu, že jsem někam chtěla vyvést maminku a tohle byla normálně veřejná akce.
A já jsem tam byla od Lenky, která pracuje pro agenturu, která zastupuje i Astrid, pozvaná, abych se zase něco nového dozvěděla. Je to taková naučná kniha o tom vlastně, jak funguje celý naše trávicí ústrojí, celý náš trávicí systém. Je to převážně teda pro malé děti, ale naučí se z toho dost i dospělé. Lenka říkala, že si docela zajímavě početla a zjistila o svém břiše a trávicím ústrojí zase trošku něco víc. Autoři téhle knížky říkali převážně, že to má být hlavně zábava. Zábava o tom, že to všechno vedli do takového westernového stylu, kovbojského, kdy jim záleželo i na tom, aby se děti a dospělí společně naučili vyprávět si příběhy, jako tomu bejvávalo dřív za westernových časů, což je myšlenka, která se mi hrozně líbila. No a pak už jsme si s mamčou opekli bušty, což tam bylo úplně úžasný. Do toho tam začalo sněžit. Pak tam teda pouštili i umělej sníh, protože vedle byla nějaká akce na styl velkého Gatsbyho. A bylo to hrozně fajn, my jsme si to s maminkou užili. Pak jsme se přejeli podívat na Zličín, kde jste viděli něco málo záběru z Rituálsu, kde jsem já pokoupila nějaké ještě dárky na Vánoce a potom jsem si tam koupila jednu důležitou knihu, o té vám taky někdy povím. Tak jo, mějte se krásně, já jsem ráda, že se vám vlog líbil a páčko!